Tentokrát vám ve Vylešíně, v bývalých vlastně místních lázních, kde natáčíme, připravíme lahůdku. Já vím, dneska mají všichni rádi stejky, někdo preferuje burgery a podobně, ale já nedám dopustit na starou dobrou klasiku, když máte u sebe k dispozici takovýhle krásný kus mladého hovězího, to je loupaná plec. A my ji připravíme, můžeme tomu říkat po burgundsku, já tomu řeknu jednoduše, na víně. A použijeme staré, dobré tlakové vaření. Nejdůležitějším z celého tohohle receptu je opravdu základ. Zeleninový základ, je to klasika nejenom ve francouzské kuchyni, ale i ve všech dalších. Takže nejprve budeme na oleji opékat zeleninu, kořenovou zeleninu, takže to zapneme na opékání nebo restování a stejnoměrně, to podotýkám, stejnoměrně nakrájíme kořenovou zeleninu, protože kdybyste měli velký a malý kus, tak samozřejmě každý z těch kousků se opéká jinou dobu a v tu chvíli už by to nebylo to, co od toho potřebujeme. My potřebujeme, aby co nejvíc té zeleniny bylo poměrně stejně nakrájené. Tak, a teď je to třeba pěkně zvolna opékat, protože opečená zelenina dělá chuť té šťávě, té omáčce, tomu výslednému na talíři. Takže opravdu je velice důležité pěkně zvolna tu kořenovou zeleninu opékat a teprve, až začne vonět po okrajích se opékat, tak teprve pak přidáme cibuli. Takže teď už velice jednoduše dáme opékat cibuli a zase je třeba být trpělivý a čekat, až se cibule pěkně do zlatova začne opékat. Teprve potom přijde ta závěrečná fáze přípravy tohoto základu, který je, jak už jsem zmiňoval, základem celé dobroty. No a cibulička zlátne jen tak zlehka, to je ten správný stav. Takže teď přijde do toho základu trochu cukru. Teď necháme chvilku ten cukr skaramelizovat. Poznáte to podle toho, že se to začne lepit na tu samotnou míchačku. A teď jenom osolíme maso a dáme ho pěkně pomalonku následně do toho základu dusit a tím to dojde k souzenění. No a už to přesně je cítit, že se jakoby přilepuje ta zelenina na sebe a to je ten okamžik, kdy přidáme rajčatový protlak nebo pasátu. A zase je dobré chvilinku ten protlak nechat v tom tuku, jak se říká, zarestovat, osmahnout. Bude to chutnější, než kdybyste ten protlak tam nalili a rovnou to zalévali vínem, protože víno teď přijde na řadu. Jo, už tady je teď krásně i slyšet, jak se pěkně oddělil ten tuk od té pasáty rajčatové. Italové si s tím třeba vyhrajou, že to opravdu opékají do temna, ale to není případ tohohle receptu, teď na zdraví. A když jsem právě vařil ve Francii, tak říkali, hlavně do jídla se nikdy nedává, nepřilévá žádná voda, neexistuje. Buď vývar, víno, smetana, mléko a podobně. Tak my to opravdu podlejeme jenom tím červeným. No a teď už nezbývá, než malinko přisolit ten základ, ten je zatím jenom sladký. A vložíme do něj masíko a necháme ho pěkně zvolna pod tlakem, takže použijeme staré, dobré tlakové vaření. No, takže to takhle pěkně zavřeme, přemáčkneme na tlakové vaření, tady je nastaveno 35 minut, tak tomu ubereme, protože my souběžně s tím masem budeme připravovat ještě přílohu rýži, takže tam dáme teď jenom nějakých 20 minut a potom přidáme rýži a dovaříme to celé. Tak, 15-14 minut do konce, to je znamení, že budeme přidávat přílohu. Paráda. Tak, krása, to je vůně. Tady je takováhle podložka šikovná, kterou jenom si vymezím nad tím masem rovný prostor, přidáme rýži a v tomhletom tlaku je to záležitost 15 minut a bude hotovo. Takže
pokračujeme v tlakovém vaření. A jsme ve finále, protože se nám všechno pěkně dovařilo. No, rejžička úplně jedna báseň. To mě na tom baví, že se tady dá bez problémů krásně na první dobrou, krásně podívejte se, takhle souběžně s tím masem připravit příloha. No a co masíčko? No jo, to je jako dort. To, jak jsem to jenom napíchnul, tak je to cítit, že to je ono a přál bych vám tu vůni, protože to je nádhera. No a teď ještě vyberu tady ty větší větvy linek a tu omáčku, tu zeleninu, mohli byste ji samozřejmě servírovat tak, jak je na talíři, ale já mám radši, když se to rozmixuje a ta šťávička je potom taková akorát zahuštěná a vlastně není tam žádná mouka, nic, jenom vlastně ta samotná krásně opečená zelenina, která se chutí skoncentrovala do finále. Tak tady někde máme čák. No a protože to je starý francouzský recept, tak v tom finále, v tom závěrečném ne už vaření, ale jenom rozpoložení té omáčky, tak tam přijde ještě pěkná porce másla, nechat rozpustit. Omáčka je akorát, rýže tady, tak to dáváme na talíř. Klasickou kuličku rýže, aby nás někdo nepomluvil, dáme 2. Tak a teď už malinko té omáčky. K té rýži samozřejmě se sluší omáčky dát víc, ale aby to vypadalo na talíři elegantně, tak tady naberu jenom opravdu takhle 3-4 lžíce, pěkně s tím máslem a necháme to na oko a tu další omáčku, která by k tomu případně mohla být, tak ta bude dodána v zápětí nějaké misce přímo na stůl. A teď pro ty, kdo mají rádi kližnaté hovězí, podívejte se na tu nádheru. To je podobné, jako jsou populární hovězí hlíčka, tak je velice pěkné tadyhle ta hloupaná plec s tou krásnou, jak se říká, flaxou. To prostě je parádička. Já to miluju, nevím jak vy, ale určitě bych vám přál si to pošušňat. Ostatně můžete to připravit, je to jednoduché a když máte takového pomocníka, tak se hovězí na víně zvládne co a za 1 hodinu. Tak dobrou chuť.